Psychedelické látky, jako LSD, magické houbičky nebo halucinogenní kaktusy, jsou v současné době řazeny mezi drogy. Přitom ale málo koho zaráží fakt, že nejsou toxické pro náš organismus ani nevyvolávají žádnou závislost. Proč se jich teda tolik obáváme? Jejich účinek, zážitek s nimi nás totiž může navždycky změnit. A o tom právě bude řeč. 40 let nebylo možné v České republice legálně užít psychedelické látky. Něco vám ale teďkonc ukážu. Další vlna, hustej nářez, stav, který neznám. Žádný světlo, žádný známý barvy. Temnohučí tichem, rozkládá všechno, co celý život skládám. Ve vteřině. Tak k čemu to bylo? Nepotřební kraviny. Úplně sama, v neznámém světě. Plný prázdno. Přestávám slyšet hudbu, přestávám slyšet sebe. Vlna. Čas vyměnit obavy za Filipovu ruku. Vím, že mě nepustí. Můžu letět a nestratím se. Chci dál, chci víc. Z výšky vidím barák, ve kterým žiju. Zemi. Nicotný. Kolem prázdno. Cítím všechno, všechno jsem. Nejskvělejší pocit, jaký mě kdy naplnil. Začínám všemu rozumět. A jestli je tohleto smrt, tak mi hned nandej. Tak to popsala žena svoji zkušenost s psilocybinem v pilotní studii psilocybine psychoaktivní ingredience magický hub, tedy lysohlávek. A ten experiment jsme prováděli v Národním ústavu duševního zdraví v roce 2014, tedy po těch 40 letech. Soubor takzvaných trip reportů, tedy subjektivních zážitků, subjektivních zkušeností našich dobrovolníků, jsem shrnul v knize Fenomén psychedelie. Když se řekne psychedelika, vybaví se nám šamani, kteří v původních kulturách Jižní Ameriky používají psychedelické látky, které jsou obsaženy v rostlinách, například liana ayahuasca, které jsou obsaženy v houbách, například zmíněné lysohlávky, anebo i ve zvířatech, třeba ropuší jed, ropuchy Buffo alvarius, ropuchy kolorécké. Albert Hoffman, který syntetizoval LSD a přinesl tak psychedelické látky vlastně do západní kultury. Může nás taky napadnout hippie kontrakultura 60. let, která je proslulá tím, že psychedelické látky užívala excesivně. Už méně lidí ale napadne vědecký výzkum v průběhu 60. a 70. let minulého století. Jednou z bašt tohoto výzkumu bylo právě bývalé Československo. Tady na obrázku můžete vidět doktora Milana Hausnera v takzvaném Lysergáriu, tedy pokoji, který byl uspůsobený na podávání LSD v 60. letech. Zatímco v průběhu těch 60. let byla uživatelská komunita od té vědecké poměrně striktně oddělena, v současné době, kterou označujeme jako psychedelickou renesanci, dochází spíše k opačnému procesu. Psychedelické společnosti po celém světě, tu českou nevýjímaje, se snaží překládat ty vědecké poznatky uživatelské komunitě a naopak čerpá z uživatelské komunity data o způsobu užívání psychedelických látek, které může dodávat těm vědcům. Pojďme se ale teďkon podívat, jak vypadá samotná psychedelická zkušenost. Psychedelika způsobují změny ve vnímání, emotivitě a myšlení. Výstižně lze tyto změny charakterizovat pomocí tří klastrů jedné škály, která tyto zážitky hodnotí. Prvním klastrem jsou vizuální změny. Tam můžeme řadit různé halucinace, iluze, sloučení vjemu do jednoho. Potom je to škála oceánské bezbřehosti, kam řadíme zážitky blaženosti, pocity jednoty a napojení na univerzum. A třetím klastrem je úzkost spojená s rozpouštěním ega, kam by se daly zařadit zážitky ztráty hranic, zážitky blízké smrti. Intenzita toho zážitku přesahuje často to, co jsme doposavat zažili. To ilustruje vlastně studie, kdy bylo zdravým dobrovolníkům, kteří nikdy předtím psychedelika neužili, podán psilocybin ve vysoké dávce a 70% účastníků této studie řadilo ten zážitek mezi pět vůbec nejpodstatnějších okamžiků v jejich životě. Zážitek je zásadně odlišný od užití jiných drog. Místo bujení ega, které známe třeba po alkoholu nebo kokainu, kdy dochází k zvýšení sebevědomí, pocitům síly a
rozpadu vlastně postupných sociálních vazeb a sociálnímu odbrždění, tak v průběhu toho psychedelického zážitku dochází naopak k rozpuštění ega, stavu velké zranitelnosti, který je právě klíčový pro změnu psychiky jedince. Tím ale zážitek nekončí. Ještě tady máme takzvanou afterglow periodu, což je období, které trvá hodiny až týdny po tom zážitku, kdy jedinci popisují, že mají lepší náladu, zvýšený pocit energie, nemají pocity viny a úzkosti většinou v minulosti a především navazují lépe blízké vztahy se svým okolím. A my předpokládáme, že v tomhletom období můžeme právě velmi efektivně psychoterapeuticky intervenovat. Vnímání je ryze subjektivní záležitost. Každý z nás si z reality okolo bere něco jiného. Mozek potom tvoří jakýsi obraz světa v tom heideggerovském slova smyslu, s kterým pracuje, nikoliv svět samotný. Tenhle celý proces se děje na několika úrovních. Můžeme si to ilustrovat vlastně od receptorů čidel v kůži, hmatových čidel, potom vlastně přes nerv do nervových drah, které vedou míchou nahoru, až po strukturu, které se říká talamus, což jsou takový dvě vajíčka uložené uprostřed mozku, a ta ho rozesílá potom dále do kůry, kde už si ten podnět uvědomujeme. Talamus je velmi zajímavá struktura, označuje se někdy jako brána vědomí anebo filtr. Psilocybin ten talamický filtr vypíná, což vede k tomu, že informace z vnějšího prostředí a ze světa okolo nás proudí do kůry, ale nejen ta, ale i informace vlastně zevnitř, to znamená z našich vzpomínek a z našeho nevědomí, také volně proudí skrz ten filtr do kůry. A dochází k obrovskému zahlcení té kůry informacema a k zmíněnému chaosu. My dneska můžeme zobrazit důsledky těchto jevů pomocí moderních neurozobrazovacích metod, jakým je třeba High Density EEG 256 kanálů. Je to ta síť, kterou vidíte tady na obrázku na mé hlavě, 256 elektrod snímající aktivitu z povrchu mozku. Psilocybin v této naší studii způsobil jednak snížení základní aktivity alfa, to jsou ty modré fleky na tom mozku, a sice v týlním laloku a v oblastech střední čáry mozku. To jsou vlastně součásti takzvané klidové sítě a my si myslíme, že úbytek této aktivity může nějak souviset s tím procesem rozpouštění ega. Naopak žluté fleky znázorňují zvýšení aktivity ve vyšších frekvencích beta a gamma v asociačních oblastech. A to jsou oblasti, kde dochází ke slévání různých podnětů do jednoho a proto si myslíme, že by mohly odpovídat prožitkům jednoty v průběhu toho zážitku. Poslední jsme objevili rozpojení a diskonekci, to jsou ty modré čáry, které znázorňují vlastně menší komunikaci mezi jednotlivými okrsky mozku mezi sebou, což vede k tomu, že každá oblast si dělá, co chce a opět nastává ten chaos. To znamená, zranitelnost jedince v průběhu toho psychedelického zážitku sahá v podobě chaosu až na úroveň mozkové aktivity. Tento chaos dává vzniknout plodnosti a kreativitě a je zřejmě velmi důležitý pro ten terapeutický potenciál psychedelik. A jaká onemocnění by se ale dali teda psilocybinem léčit? Jsou to poruchy osobnosti. Psilocybin způsobil změnu osobnostních rysů člověka v jedné studii. Dále je to civilizační onemocnění deprese. Potom lidem v posledních fázích smrtelných onemocnění psilocybin pomáhá smířit se s osudem a zkvalitňuje poslední dny jejich života. Obsedantně kompulzivní porucha, to je, když je člověk svázaný nutkavými myšlenkami a rituály. Potom v podstatě všechny závislosti. Možná se to může zdát trošku divný léčit drogy drogama, ale musíme si uvědomit, že se tady nejedná o substituční terapii, tak jako nahrazení heroinu metadonem, ale jedná se o spuštění toho transformativního spirituálního zážitku, který vede ke změně hodnot, která je tolik potřebná pro udržení abstinence. V poslední řadě je to cluster headache, bolest hlavy odlišná od migrény, která je rezistentní na všechny ostatní léky. Psychedelika jsou sice výjimečné látky, přesto mají také svá rizika. Ty rizika jsou většinou psychického charakteru. Označujeme je vlastně jako set, což je vnitřní nastavení člověka před tím užitím a spadá tam jeho osobnost, jeho nálada a jeho očekávání před tím zážitkem. Dalším faktorem je setting, prostředí, které nás obklopuje. Tady máte na obrázku vlastně psilocybárium, což je prostředí v nemocnici, kde já pracuji, a můžete si všimnout, že to tam ani jako v nemocnici moc nevypadá.
S psychedelikama je to vlastně opačně než s ohněm. Oni jsou dobrý pán, ale zlý sluha. Pokud se je snažíme jakýmkoliv způsobem ovládnout, tak nás většinou hodně ponaučí. Takovým ponaučením může být takzvaný bad trip, což je stav masivní tenze a úzkosti. A psychedelická intoxikace často také připomíná psychotické prožívání, ale ta psychóza je přechodná. Bylo prokázáno, že uživatelé psychedelik nemají zvýšený výskyt duševních onemocnění. Podívejme se teď na nejnadějnějšího kandidáta na léčbu a tím je deprese. Náš kamarád Robin Carhart-Harris, což je pan doktor tady na obrázku, podal psilocybin v pilotní klinické studii 12 pacientům, kteří měli těžkou depresi a která nereagovala na žádné léky. Bezprostředně po tom podání jedné jediné dávky byli bez deprese všichni pacienti. A po týdnu bylo bez deprese stále 8 z 12 pacientů a dokonce po 3 měsících bylo bez deprese stále 5 z 12 pacientů. Robin Carhart-Harris dále poukázal na souvislost toho propsychotického zážitku s účinkem antidepresivním. Jinými slovy, čím silnější je trip, tím je léčivější. Tady na ten fakt poukazoval už Carl Gustav Jung, který byl mistr metafor na různé psychické jevy, který tvrdil, že sestup do hlubin vždycky předchází vzestupu. Jak jedna jediná dávka psilocybinu ale proměnila tyto pacienty? To je otázka, kterou si položila kolegyně Robina Rosalind Watts, a která prováděla s dobrovolníky, s pacienty této studie půl roku poté rozhovor a zjistila, že v několika úrovních jde v podstatě o kontakt. V první ose psilocybin vedl ke změně od odpojení od sebe sama druhých a světa k velkému napojení a v druhé ose od vyhýbání se vlastním emocím k jejich přijetí. Víme, že naopak antidepresivní medikace, nebo ty pacienti to tvrdili, vede a krátkodobá psychoterapie vede k opačným procesům, teda vyhýbání se emocím a odpojení od druhých. Tohle to dokumentují i výpovědi pacientů z té studie. Ztratil jsem schopnost truchlit a plakat. V průběhu psilocybinového sezení jsem plakal a byla to velmi vítaná a příjemná zkušenost, katarze. Nerozuměl jsem svým emocím, otevřelo to schránku v mém hrudníku, o jejíž existenci jsem neměl tušení. Deprese je onemocnění, kdy naše mysl je rigidní, kdy vidíme svět černě a v hlavě se točí stále stejné myšlenky. Jeden pacient z předchozí studie popsal tuto změnu jako přepnutí spínače nebo otevření dveří. Co je ale ten spínač, co způsobí přeprogramování mozku? Robin Carhart-Harris přišel s teorií rychlé změny entropie, tedy míry neuspořádanosti, míry chaosu v našem mozku. Chaos je možná odrazem takzvané neuroplasticity, tedy procesu vzniku nových spojů mezi neurony, který je potom strukturálním podkladem těch dlouhodobých změn psychických. Přechodný chaos, vedoucí k nastartování neuroplastického procesu, může tedy vysvětlit změnu již po jedné jediné dávce. Psilocybin je potom biologický klíč, který odemkne a zpřístupní psychologický materiál, především potlačené emoce, pro psychoterapii. Tím ovšem zásadně mění paradigma současné psychiatrie. Překonává rozpor mezi biologickým, léky a psychologickým, tedy terapií slovem. Nejen užívání léků tedy, ale i aktivní práce na procesech, které se otevřely. Psychedelika jsou hudbou už velmi blízké budoucnosti. V našem ústavu proběhlo už klinické hodnocení s psilocybin na zdravých dobrovolnicích, který prokázalo, že psilocybin není škodlivý a chystáme se na mezinárodní studii pro pacienty s depresí. Uživatelská komunita má k dispozici projekt PsyCare, což je jakási psychedelická polní nemocnice, kde my jedincům, kteří sami užijí psychedelika, pomáháme projít náročnou zkušeností bezpečně a následně je odkazujeme na síť našich psychoterapeutů, který pomáhají zpracovávat tyto zážitky v průběhu takzvané afterglow periody. Já si umím představit vznik specializovaných psychedelických klinik, ale jenom doufám, že budou napojeny na univerzitní centra poznání. Děkuji.